V některých investicích či rekonstrukcích, které ve městě probíhaly přes léto a začátkem podzimu, jsme vás již informovali v předešlých vysíláních. Na některé další se podíváme v následující reportáži. Dokončena byla rekonstrukce příjezdové komunikace ke ski areálu, jejíž cena je 1,75 milionu korun. V rámci programu úsporných opatření v oblasti energií byla vyměněna okna v domě s pečovatelskou službou, v bytovém domě na Dvořákově nábřeží a také v budově radnice v celkové hodnotě 1,35 milionů korun. Na výměnu oken v radnici byl poskytnut grant z prostředků Pardubického kraje ve výši 80 tisíc korun. Během léta došlo i k dlouho plánované rekonstrukci vnitřního obložení stěn tělocvičny základní školy Ležáků v ceně 450 tisíc korun. Město na ní získalo 200 tisíc korun z grantu Pardubického kraje. Již během prázdnin získali děti nové hřiště v areálu bývalé školy Blatno v hodnotě 300 tisíc korun. Druhou etapou v hodnotě rovněž 300 tisíc korun byla dokončena celková rekonstrukce veřejných toalet na Tylově náměstí a vybudován zděný plot areálu Klubu seniorů a Centra zdravotně handicapovaných dětí v ulici Adámkova za 255 tisíc korun.